mechaniků elektronických zařízení Miroslav Košťán, přímá gratulace. Petr Lenhard. Dalším doufejme, že úspěšným mechanikem je David Mason. Marek Opuštil. Matěj Patera. Všechna gratulace a přání úspěchu patří stále mechanikům elektronických zařízení ze třídy 3F. A po Matějovi by tady měl být Adam Plast. Adam Plast je zde. Michal Potempa. Ten není. Daniel Pažár. Ten také není. Radek Richter. A ten zde již je. Musím vám říct, že je milé sledovat ze spolie, že každý z těch studentů, kteří se stojí za samotnou školou, dostává trošku jinou formu té gratulace, především od paní magistry Kučerové, trošku jiné doporučení, zřejmě ten coaching je opravdu zcela osobní, ke každému zvlášť, takže to také můžete ocenit potleskem, když ne vy nahoře, tak vy dole určitě. Ano. Pokud jsem nevynechal nikoho, měl by zde být Michal Savot. Ten zde není. A Jaroslav Sikora. Ten také není. David Strunec. Ten zde je. David Strunec, přímá gratulace. Mechaniky elektronických zařízení nám uzavře David Strunec. Ten zde není, ale skutečně posledním mechanikem by měl být Petr Mageknek. Ten byl a jsme u autoelektrikářů. Paní třídní souhlasně kýve Michal Janda. Emil Melkus. Pokorný není a zůstávají mi zde 4 jména a 4 mládenci, takže teď už nám to paní magistro vyjde úplně přes